Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka. Dneska byl secret update, ve kterým nám zničili další barák, který se propadnul, takže na mapě už máme dvě díry, ve kterých se nenachází až tak moc lootu. Každopádně v dnešním videu budeme moct hrát jenom zbraně právě z těchto děr. Takže si vemte něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití, ať si užijete tohle video. Pokud v dnešním secret updateu přidali ještě něco novýho a já jsem to třeba během tohoto videa nenašel nebo neřekl, tak budu rád, když to napíšete dolů do komentářů a já to nebudu obkecávat. Jdem na video. Krásně nám letí autobus přes tu druhou díru, která se nachází tady, já jsem si říkal, kde to je, když jsem se tam šel kouknout v Battle Labu a byla tam díra, yes. Tady nám podkopali další barák. Jo, jde z toho dým, já jsem se předtím koukal v Battle Labu a dým z toho nešel, ale jde z toho dým, možná z tamhle toho jde trošku větší dým, jo, vidíte v dálce tam se z toho čmoudí, ale okej. Hele, tohle beru jako, že brokovnici můžu používat. Oh, já tu mám mapu, kamo, tak to je nejlepší, co nám mohlo padnout. To musím vyhrát na první hru, tak to do té druhé ani nejdu. Tady je dobrý loot, já jsem si myslel, že to bude špatný, ale okej, nemáme shieldy. Myslím, že když se podíváme na náš loot, tak máme brokovnici a saltku, dokonce dvě a jedno SMGčko. To jako by chceš. A tady přes ty trosky je celkem i dost materiálu. Nice, to se mi líbí. Tak to všechno potěžím tady. Kam ona jde tady těžit i podlaha takhle. Ty, viděli jste ty dlaždičky? Ty tu podle mě třeba nikdy nebyly. Byly tyhle dlaždičky v tom baráku? Podle mě nikdy. Yes, kámo, tak třeba teď jsem tuhle díru úplně nejvíc vysosal. Kámo, kde je ten poklad? Cože? Oni upravili poklady? Já jsem si to myslel už včera. Já myslel, že to byl nějaký bug nebo to. Ale oni opravdu upravili poklady. Oni se nacházejí teď dál od té mapy. Tak víte vy co? Já si jdu pro spidermanský rukavice. Ty si brát můžem, jo? Ty si brát můžem, to není zbraň. Počítaj se jenom zbraně. Myslím, že ta druhá podle mě díra je lepší. Protože v tajtý není žádný slurp. Tý druhý je slurp trak a asi, nevím, 5 barelů se slurpem. Takže to je podle mě víc OP. Tady je možná ale víc floor lootu, nevím. Nečekal jsem, že tu bude mít takhle dobrý loot. I kdyby tam nebyla ta mapa, tak i s tímhle lootem jde prostě hrát. On mě viděl, že? Kam já nevím, jak budou tady najetý. Budou najetý. Kámo, to byla moje příležitost, já to budu hrát dlouho, protože tam nebude podle mě dobrý loot. OK, víte co? Ono bude lepší, když si vezmu první rukavice a přecestuju z té jedné díry k té druhé. Jestli mi někdo vysosá ty díry, tak já nebudu mít loot. To je risky, ty pade na pade. LOL! Počkej, tak tady to si jenom vezmu. Neměl třeba shieldy. Mě střílel a dostal snipe. Nice, děkuji. Děkuji, snipere. Jo, pohoda, mám medkit. Já myslel, že se... Do prd... Mně se posunuli rukavice na AKčko. Oh my god! Tak, teď jsem se krásně připravil a doufám, že tady budou pořádný zbraně. Nemká sedmička, jo, ta je dobrá. Zelený raritě, super. Kámo, já potřebuji brokovnici. Jo, tak normálně v tady té díře je mnohem horší loot. Jsou teda tady shieldy, anebo jsem měl smůlu. Jdem do té druhé. Lama! Ještě, že mám tu MK7. Let's go! Kámo, my máme docela jakoby štěstí. Ta hra normálně chce, abych vyhrál, mi přijde. No, kámo, já měl štěstí tu první hru, ale máme tu tacku. Zahodím asi meníčka. Jo, počkej, on to tady někdo už vybral. Nebo proč jsou tu goldy? Kámo, první hru jsem měl brutální štěstí. Jako to je dobrý loot tady to. Tacka MK7 to jde. Bude to jako těžší asi, ale to zvládnem. Ty zrudo. Oni se mi všichni vyžírají tady navzájem. On mi ho vyžral znova! Dobrý. Hele, jakoby záleží na tom, že my jsme přežili. A oni už nežijou. Co? On mi to tu někdo vylutil. Nebo počkej, bylo to tady? Bylo to tady. Kámo, on to úplně všechno vysosal. Tady nezbylo vůbec nic.
To byla určitě ona. Ty tady na mě jedeš za double edity, přestaň, já jsem teď jsem vstál! Ty vole, kámo. Nic už, kámo, ona byla dobrá. Hej, já nejsem úplně rozehraný, musím si rozcvičit prsty prvně. Ta jedna nebude mít už matro, jak se mnou build fightila. To šlo vidět, že jako chtěla boxovat. Ta teď pravděpodobně umřela. Ne, tam ještě někdo, kámo, kolik jich tu je? Kámo, tady další přilít. Nesnáším splashy, když se splashujou proti mě. Mě to znervozňuje, protože vím, že mají hodně. Hej, hraju proti najeťákům normálně. Nice, kámo, to je poprý, co máme SMGčko. Když nepočítám vlastně tu první hru, což bylo totální halus. Já neměl vůbec fightit, měl jsem utíct instantně. Kámo, ona měla mapu. Nice, MK7, nice, pumpa. OK, tohle už je decentní loot. Chudák, tak to byl těžký chudák. To je docela risky mít jenom pizzu. Je to pravda. Hele, včera jsem hrál s Pekašim a docela mě zajímá, jestli jde Bouncer plus Launchpad. No, dlouho jsem to nedělal. No jasně, že to jde. Jasně, že to jde, kámo. To si pamatuju, že tady to jsme dělali, když to přidali. To je mega OP. Chudák. Jo, kámo, MK7, to je slast, to je mňamka úplná! Kámo, on lendí k ním, ne? To je mňamka, kámo, MK7, to je úplně mňamina! Tady někdo debutuje? Vždyť to jsou sola! Hej! Stůj! Hej ty! Ty už si dvakrát spadnul z velký výšky a nedalo ti to fall damage! Jak si jako tohle představuješ? A ty vole, zase se spadnul, jo? Ale já mám ňamku, kámo, já mám úplnou ňaminu! Jak tady prostě klečela, čekal na svůj osud, 142 šedou pumpou, to ani nevím, že ne, kámo, to je parádička. Mňamka, kámo. Hej, to byl můj loot, kámo. To byl boťour. Easy.
Chudák. Já tady tu hru docela jedu s tím lootem. Chtěl jsem zachránit holka a já jsem ti to takhle vrátil, co? A ty mě štveš, takže půjdeš jako první. Kamo. Mně je normálně líto. Ona je na tom asi špatně. Já mám 70 voucherů. To bych chtěl strašně rád dostanu. Není tady někde stan? Já dost, jakoby. To nevypotřebuju, kámo. Ona prý, kde zež? A já, vedle tebe. Ona to zvládla? Nekonečnou bounčru, kámo. Kde? Kámo! Ona mě trefila, jako ona nebyla podle mě asi dobrá. Ustřelila se heavy shotgunou, no. Jako heavy shotguna je dobrá. Řekl bych, že heavy shotguna je pro dobrý hráče, ale ty kráso. OK, lidi, jako kolik jsem měl kilů? 14? 14 kilů, já si myslím, že tohle si zaslouží like. S tím lootem, co jsme měli, to bylo docela slušný, ne? Dej tam like, dej tam odběr se zvonečkem. Jakoby, kámo, já jsem nemohl vyhrát do chvíle, dokud jsem nepřepnul na performance mod. Ten performance mod mi dává takovou výhodu, jako, že to je fakt hustý, že fakt pociťuju, že tam není takový delay. Doporučuji vám hrát na performance modu. A díky, že jste tohle video dokoukali až sem, pokud byste mi chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan podtržítko, nebo budu rád, když kliknete na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. A to je dneska všechno. Vidíme se zase zítra, mějte se krásně, čau čau.